Rok 1968. Nejdříve mnoho nadějí a potom velká beznaděj. Možná bychom nevěřili, že ještě na podzim 1967 Alexandr Dubček svůj projev na zasedání UVKSČ uvedl tím, že jestli je něco na světě jistého, tak to, že socialismus tady bude navždycky. Rok 68 málem ten socialismus, aspoň tak, jak tehdy existoval, demontoval, ale on se pak zase na 20 let vrátil. Srdečně vás všechny zvu na týden vědy a techniky, který proběhne mezi 5. a 11. listopadem.